Ladies and gentlemen, the 2026 Grammy Award will be won by the music group Abba Yaga. They are the Putinosmady and Desolati from the Czech Republic. Congratulations, Desolat, František Modulek, Desolat, Zaki. And Putinosmade, Elton Vaughn. A slevy na léta, na roky. Yeah. Yeah. Nevadí nám antisystémový hnutí, dejte nám hlas a nebuďte k nám krutí. Nehledejte informace z jiných zdrojů, z amerických webů, dezinformátorů. Máme programy a slevy na léta, na roky.